Když jsem si založila Instagramový profil, podle mě jsem si ho založila, bude to tak 7-8 let klidně. To je šílený, když to takhle řeknu. A vedlo mě k tomu, no asi to, že prostě všichni měli Instagram, tak já ho budu mít taky. To byl takový ten největší boom, kdy prostě v 9. třídě si všichni fotili ty latéčka. Já jsem si Instagram zakládala dřív, než jsem měla nebo točila na YouTube. Asi když jsem začala točit na YouTube, tak se to změnilo, protože najednou přišli nějaký partneři, kteří chtěli skrze i ten Instagram promovat nějaký produkty. Ale popravdě si vůbec nevzpomínám, co byla třeba moje první spolupráce. Absolutně vůbec netuším. Čemu jsem se věnovala? Tomu, co celá první vlna. Byly to klasické vlogy, cestování. Do toho jsem natáčela seriál a nějaký pořad na internetovou televizi, takže jsem tam točila backstage videa a tyhle věci, které lidi zajímaly. Pak tím, že do toho prostě přišly ty peníze, tak to pak byly i nějaký vyloženě videa o, nevím, nějakém make-up produktu, ale tak mě bylo prostě 16 nebo kolik, takže já jsem taky pořádně nevěděla, co od toho chci, co od toho jako i do budoucna vlastně jako chci. Takže jsem prostě točila to, co točili všichni a to, co se lidem líbilo hlavně. Já jsem chtěla, aby mě lidi začali brát trochu vážně, protože jsem prostě chtěla hrát a zpívat a moderovat a dělat to, co dělám dneska. A chtěla jsem, aby mě prostě lidi brali trošku vážně a brali vážně to, co dělám, což s nálepkou youtubera je těžký. A myslím si, že dodnes jí trochu mám, tu nálepku, ale myslím si, že tohle byla nejjednodušší cesta, jak se jí zbavit, prostě odejít od toho, zmrazit to. Jsem byla totální oběť toho biznesu, zkazilo mi to dětství, jako neměla jsem dětství jako ostatní moji vrstevníci. Furt jsem pracovala, furt jsem byla ve stresu z toho vydat video, teď ten nátlak těch lidí prostě taky nebyl úplně vlastně příjemný. Já měla jsem nějaký psychický problémy, takže pro mě to byla obrovská úleva. Já jsem z toho chtěla vystoupit, já jsem od toho chtěla odejít. Já jsem byla strašně šťastná a dodnes jsem ráda, že jsem to udělala. Nejvíc lajků má fotka, kde jsem já vždycky, nebo ještě když jsem tam s přítelem a jsme tam děsně roztomilí, nebo když jsem tam polonaha. Of course. A vlastně mě to začalo štvát, protože já jsem dřív ten feed měla takovej různorodej, hodně jsem se s tím hrála, s těma trojičkama. A tak jsem si řekla, že to zase vrátím, protože už mě to rozčilo, jak tam jsem furt všude jenom já. A vlastně mě samotnou to vždycky rozčilovalo. A spolupracuji jenom s lidma, nebo s brandama, se kterými mi to dává smysl a vždycky se snažím, aby to mělo nějaký přesah. Nezaprodám se úplně všemu. Dřív bych se zaprodala, že jsem měla nouzi o peníze. Ale teď už to neudělám. Tak to není moc, třeba jako jeden, půl klienta za týden, si myslím. Není to zas tak ostrý. Ježiš, tam mi přišla teďkon, bizár úplnej. Je to taková ta soutěž, kde prostě tam ty holky ležej, třeba jako nohy mají v autě, ale tělem jsou už venku a okolo sebe mají iPhone, PlayStation, nějaký poukazy a leží nějakým bávu nebo co to je. A je to jako, nabídli mi za to asi 4000 euro, když se vyfotím. A je to bizár totálně, je to jako nějaká spolupráce, jakože soutěž o něco, takže asi chtějí nahnat lidi na jejich profil, nevím, jakože fakt bizár, úplně bizár, absolutně nechápu, jak přišli na mě. Tak jsem jim taky takhle nějak odpověděla a řekla, že děkuji, nemám zájem. Já mám pocit, že právě to moje publikum je už v tom věku, kdy moc komentáře nepíše, takže mě moc komentáře se neobjevují u příspěvků. Tak jako dokáže se mě určitě dotknout jako každou ženu nějaký narážky na postavu, nějaký body shaming, určitě. A já nevím, teď momentálně mě vůbec nic nenapadá. Asi se mě dokáže dotknout, když mám pocit, že ten člověk mě má až moc dobře přečtený, nebo přečtenou teda. A když se mnou třeba rozebírá nějakou věc a vím, že má pravdu, tak to se mě dokáže dotknout, ale ne, že bych byla z toho smutná nebo se nějak urazila. Ale vlastně mi fakt dojde, že wow, má pravdu. To je těžký, no, na tohle odpovědět, jestli má být krásnej a sluníčkovej
anebo i pravdivý. Já jsem zastánce toho, že já mám ráda upřímnost, takže já jsem ráda upřímná a můj Instagram je upřímný, ale lhala bych, kdybych řekla, že tam nedávám víc hezký momenty mýho života. Myslím si, že každý chce, tak když je člověk šťastný, tak to chce sdílet. Zkus konkrétné jméno, že koho na Instagrame nejradši sleduješ a prečo? Wow, ježišmarja, tohle jsem vůbec nebyla připravená na tuto otázku. Nejradši sleduju, koho sleduju nejradši? Já vůbec nevím, já totiž asi nemám nikoho, koho bych sledovala jako nejradši. Nejradši sleduju Kabelky třeba. Dobre, na koho najznámějšího máš v telefonu číslo? Asi možná na Kazmu. Aké největší fake news za celý svůj život si o sebe počula? No, že točím porno. Jako to byla ta poslední tečka. Že někdo točil nějakou reakci, tyhle ty věci hrozný. A někdo prostě vyfotoshopoval moji fotku s nějakým tělem. A nějaká pornohračka mi byla podobná a měla stejnou barvu pokoje, jako mám já. Takže si lidi jako, že se z toho udělalo, že točím porno. Tak to je nejvtipnější a zároveň jako pro 16-letou holku docela hustá zpráva. S kým jsi se naposledy opila a jak to dopadlo? Ježíš, včera. Včera s kapelou I Love You Honey Bunny a dopadlo to dobře. Já jsem byla ve dvě doma, to je krásný čas. A zase tak opila jsem nebyla. Ale včera, no. Byl mejdan trošku, koncík. Jaké poslední jedlo jsi mala? Dneska ráno polívku. Vyprošťovák. Teraz taká intimná otázka. A je. Můžeš ukázat do kamery poslednou fotku v telefoně? Fuck, no možná jo, asi. Já mám hrozně rozsekaný displej. Tak, poslední fotka v telefonu. No prosím, tu vidíte ve feedu. Tu asi ne, jich tam víc. To je z toho večůrku, no. Máme na to malý budget a chceme 8 příspěvků tady označit, tady to nasdílet, všechny vaše, no prostě tohle je nejhorší, když na to nemají peníze, ale chtějí všechno. 9 se to chci říkat. Tak dejme tomu, že to, já to asi ani nemůžu vlastně říkat. Já nevím, tak většinou třeba okolo největší, já ani nemůžu říct, ale tak dejme tomu třeba 100 000. Asi za dovolenou, za cestování hodně utrácím, za jídlo jsem zjistila, že strašně utrácím, ráda jim, dobrý jídlo. Ráda papkám a asi nejvíc, no tak to je taková ta klasika, jako počítač, technika, ale dovolený asi jsou nejhorší. A hadry to není u mě tak hrozný, já nevím, nejsem zase takový magor. Aká sociální téma tě naposledy zasáhla v médiách a proč? Asi nejvíc mě zasáhlo a zasahuje pořád jako uprchlíci na uprchlický tábory. To, že někdo musí utíkat z domova, protože tam není bezpečně, to mě jako hodně bere. A hodně mě bere i to, že jsme nemohli přijmout 10 jako dětí. To je mi hodně líto. Jakože, tak tohle mě hodně zasahuje, protože ty fotky jsou hrozný a nejhorší je to, že se to prostě děje. A že tam žije hrozně moc lidí na jednom místě a ženský nosí pleny na noc, protože se bojí, že budou znásilněný. To ve mně vyvolává hodně silný emoce a to mi přijde dost strašný. A myslím si, že tohle by se mělo řešit víc než nějaký koronavirus furt dokola, ze kterého jsou všichni akorát úplně v panice zbytečný. A tohle si myslím, že jsou jako důležitý témata. No. Protože jestli se to dostane tam, tak pak to bude průšvih. Mě překvapuje, že v 21. století opravdu se něco takového děje. Vůbec nechápu, kam jdou ty peníze, které se tam posílají. Vůbec. Měli bychom je přijmout, měli bychom jim pomoct. Prostě jako Evropská unie spolu drží, tak bychom jim sakra měli pomoct. Protože mám pocit, že si lidi neuvědomují, že se tohle může stát i nám. Jako. Chtěla bych vidět spoustu Čechů, jak by reagovali, jak by byli dočený a jak by byli hrozně nespravedlivý, naštvaný na celý svět, že jim nikdo nepomůže. Jako. 10 dětí opuštěných bez rodičů jsme mohli přijmout. Come on, tak nelidský. Měli by se zajímat o společenský dění. A já teď mě došlo, koho vlastně ráda sleduju. Je to Kovy, Karel Kovář. To se mi líbí hrozně, jak to dělá.
to je prostě člověk, který využívá ten vliv k něčemu, co dává smysl. On upozorňuje na důležitý společenský témata, vysvětluje dětem politiku. Já bych byla šťastná, kdybych měla nějakýho Kovyho na základce. Fakt bych byla šťastná. Ulehčilo by mi to spoustu trablí. A myslím si, že jo, že tohle je to důležitější, než fotit se s Balenciágou a v nějakém autě napůl vypadnutá. Prostě tohle by se mělo řešit.